Tá vindo aqui, meu Deus, que bicho.
Hezký, já jsem se zamotal. No, ven! Není možný. Není možný. Já jsem schopný vyměnit tu na nás půl. Thank you.
ale prostě...
Jsem zase. Proč?
Ty na ten nějaký ke stolu nevracej to, blbe. Thank you.
Ježiš. Tak pojď. Promiň. Thank you.
vole, neskočí tam, neškrtne, vole. Asky. Můžeš oběhnout tomu panu hezky. To byl šlama, naši Kristi. Promiň to. Jeva škoda.
to tak přechytíte. Thank you.
Yeah, I'm just,
Promiňte, sorry, jsem prosátky. Já se snažím. Ježíši Kriste. Pojď. Ty vole, no, podpasem. Promiň, a to se žeru jenom prase, sorry. Ne, ano, a prase. Promiň, promiň. Dobře. Ježíš, to jo! Let's get
teda... Nevadí to.
petit ballon.
Ty vole, ale... Vole. Thank you.
Going.
Nehrál dokola, kde by. Thank you.
Promění svou prosádku. Pěkný. Já kazím všechno. Neškoda. Hezký. Yeah.
Promiň. Zase ty psa. Thank you.
mám to. Tak krásně se to rozehraju. Ježíš má stojí na šafářku. Thank you.
blbý tady. Ježíš, prostě.
Peťar do tým. No, se pomyšlel jsem na pijem. Možná jo, už by to chtěl. Ježiš, to je škola, hezky. Ty vole. Fajn. Thank you.
Ježišmarja, kde jsem tak týdol? Dobře. Thank you.
Ne, tyhle, to prostě není možné.
Hezky, tyhle nám ten míč. Hezky, no. Nic vám bylo, tyho. Je, ale já vidím blbosti. Už jsem myslel, že to nebude. To byl nejlepší svět dneska. Udělali tam nic. Nemůžeme. Zde máme člověk fasovat jedný pince, člověk. Nevzdávat se. Zatrpej se. Začátek, no, zase. Já myslím, že začátek. Je. Promiň, pane. Ne, ježišmar, to jsou se kávačky už tím. Nevadí. Tyhle to je hrozné. Thank you.
tohle to je hrozný. Čí do toho prdla. Ty vole, to je hned. Nemáč. Nejde, tyvo, nejde to prostě. Ale to je hrozný podání, tyhle. Hezký. Prčnic. To je hrozný. Já nemůžu pustit, jo. Běhal vole tenhle kopecký. Děkuji.
Ale bože, ty vole.